začal karnevalský festival, jak si ho užívat, Janko. Tak je to samozřejmě svátek filmu. Nazdar, Hano, vypadáš výborně. Já jsem tady taky. Kubičku, prosím tě, skočíš mi pro drink. Jo. A když tak rychle, já mám žízeň. Děkuju. No a ty plány. A jak se vašemu filmu daří? Tak je to úspěch. Je, děkuju moc, Kubíku, ty jsi zlatý. No, takže máme radost. A vy jste mi... Jako vždycky skvělý. Paráda. Je, Kubo, děkuju, mě strašně vyslo v krku. Ty jsi nejlepší. Díky moc, paráda. Já si ještě někdo, Plzeň? Já bych si dala. Pilsner Urquell. Nejlepší bublinky ve Varech.